10 zápasů do Je to, a je to, jako, je to, to ještě furt dost, jakoby. A furt má, zápasov? Furt má, jo, ale jak to musí ztratit tak... v 4 zápasoch a Bayern musí všetko vyhrať. Já vím, no. To jsou 3 prehry a jedna remíza. Mm -hmm. Je to a Bayern musí všetko vyhrať. Mm. A vzájemný zápas už mají. Takže... Potom, potom jsou ještě ty stopery, Tapsoba, Hinkepi, uh, Tah, to jsou tiež velmi zaujímavé mená všetci vlastně ve velmi dobrom veku, od 20, no ok, tak tak je trošku starší, sorry, ale vlastně ta psoba Hinkepi 22-25 rokov s dobrou cenou ko nějakých 40 milionů, to by mohlo být lákavé pro týmy, které se tam nebudou pretěkat do 100 milionových stoperů z Portugalska, takže taktiež celkom bychom uh -huh. povedali, že lákavá, lákavá otázka je, jako jestli tyhle hráči budou levnější, no, jakože já ja si to nemyslím, že by měli být nějak extrémně levnější, no. Zatím to vyzerá tak, že se vlastně i nechytil. Čiže som jsem úplně na Fatiho zabudl, přiznám se. Já úplně, a já také, no. Úplně na Twitteri mi vyskočil, že ja to, tak... i máš pozor, co vlastně se s ním děje. Hmm. Lebo absolutně žádná zmínka, ani když Johnny podcasty, kde se i tímto týmom venujeme, tak prostě ani tam jsme jako Fatiho neriešili. A zrazu se pozřeš a fati prostě 400 minut v Premier League odohraných. Nič, dovidenia. No. Takže začínáme prvou témou, která nebude asi velmi příjemná na rozoberání, hlavně pro nás dvoch. Luky, Manchester Derby, 3-1 pre City. Jednoslovný komentár. Jednoslovný, jo. Mm -hmm. mm. Realita. Mm -hmm. Takže ještě by som byla, že si bol měrný celkom. <laughs> tak to tak je, jakože... A tvoje jednoslovný? Jsem mm. Hamba? Hm... Mm. Dostaneme se k tomu, ale já ja ti přesně asi vysvětlím, proč. Uh, ne, já ja jako m... chápu, proč. Já ja chápu, jako proč to. Ale klidně povídej, pojď. No, takže začneme právě Manchester Derby, které se teda odohralo v neděli 4.30 začátek, s tím, že vlastně Manchester United prehrál tento zápas pomerom 3-1. Velmi zajímavé jsou hlavně statistiky z toho zápasu, kde teda Manchester United vystrelil na bránu supera až jedenkrát s tím, že vlastně celkovo se pokusil o 3 pokusy. držení lopty Manchester United bylo 27%. Mimochodom Manchester City malo viac pokusov streleckých, jako Manchester United držanie lopty. No tak mimochodom, to už je celkom je, To je velká věc. To je velká věc. A to už tak asi nejakým, nějakým průserom. Manchester United samozřejmě zalezený na svojej polovici prakticky celý zápas, spolíhajúci sa iba na, na, tie rakety na Rashforda alebo na Garnáča. Nakoniec to vyšlo v 8 minúte, nebola to raketa na Rashforda, ale bola to raketa od Rashforda, krásný gol, treba pochváliť, ale tento herné ponatia a to všetko bolo vyslovene na to, že ideme ubetónovať 1-0, 1-1, 0-0, podľa toho, ako sa bude ten zápas uberať. Luky, Čo hovoríš na ten priebeh? čo hovoríš na tu dominanciu, jako by si to zhodnotil? Tak nebylo to nic, co bychom jako neočekávali. Tam jako byly dvě, dvě verze. Uh, vlastně ani nebyly dvě verze, byla prostě jedna verze. Jako já jsem absolutně očekával tenhle průběh zápasu. Já jsem ani jako absolutně neočekával nic jiného. Uh, tím nechci říct, že jsem očekával, že budeme vést, ale očekával jsem to, že absolutně nebude žádný zájem hrát fotbal, že to bude vypadat jako když hraje tým s, s rozpočtem 100 000 versus tým s rozpočtem 100 milionů. Že zkrátka, jak kdyby přišel tým, který postoupil z druhé ligy a řekl si, ty jeden proti City, stejně nemáme žádnou šanci, pojďme to zkusit ubránit na 0-0 a třeba dáme gola ze standardky. To, to mm -hmm. byl prostě jako mindset, ze kterým tam šel United nebo šli hráči United. Um, takže, takže jako asi tak, já jsem jako o toho ale neměl žádné očekávání. Jako, mm, nevím, jestli je lepší jako jít do toho takhle, nebo hrát otevřeně a prohrát 8-1, uh, což by se stalo jako reálně, kdybychom jsme hráli ze City otevřenou partii, tak to absolutně jako nemá vůbec jako žádný smysl, jakože, protože herně nemáme absolutně žádný systém, jo, takže nemáme City jakoby ani reálně jak porazit. Takže... Takže, takže asi tak. jsem se právě to... chcel pozastavit, Luky, že na jedné mm -hmm. strane súhlasím, že jít na protiútoky s našou typologiou hráčů je prostě mm -hmm. asi na místě. To se asi zhodneme prostě ty je, rakety. No, jednoznačně, no. Souhlasím. Na druhé straně mi přijde jako aj tak trošku také zahambujúce, preto jsem povedal aj v úvodě slovo hamba, že mm -hmm. aj například máme držení 27%, vystavíme mm -hmm. trikrát na bránu a OK, a když se budeme bavit, Ideme hrát na brejky, Hmm. akože aby sme ani keď chceme hrať na bríky, ani nedržali loptu a mali 27% držanie lopty a vyslovene to kopali na náhodu mi príde ako zahambujúce hmm. a OK, možno keby to vyšlo tak jo super všetci by boli taky namotivovaní a já ja som o tom robil hmm. aj video a tak trošku z nacacku poviem že ja som bol šťastný že sme prehrali normálne alebo že hmm. sme nezískali všetky bod alebo aspoň bod pretože opět hmm. by se tu hovorilo bojovný výkon, nevím čo, všetko by se tu hypovaly nějaké výkony tých hráčov a pritom mm. nás ty totálně prejelo a vlastně se celý zápas porážalo samé. No, no, respektive ona na kámo, nebo fantastická. Alebo jako ona že. ok, ten je absolutní král kámo, absolutně mm. famózní výkon, jakože ten typek chytil 4-5 jako gólu. Mm. To jako to, jako že tam fakt jakože ně, ně, několikrát na zachraně úplně od jako jasného gólu a jako minimálně čtyři góly jako chytil. Okay. Takže, to je, to je, to je, to je. takže jakože za mě Onana je, byl jakože no naprosto suverénní. Jakože kdyby si celýmu kádru dal 10 bodů, tak dáš 8 Onanovi a dva zbytku týmu dohromady. <laughs> jo, to je pravda. Že reálně. Mm. Takže, takže ten byl fantastický, ale jinak jako ze hry nikdo. Tam jakože... Tam, prakticky není potřeba mluvit vůbec o nikom ze hry, protože nikdo nezahrál dobře. Uh, oh. Ale bychom ještě navězal na tu myšlenku, že proč je hamba. Že OK, hráme na breaky, ale stále můžu vidět nějakou aktivitu, snahu a tak dále. A vím, hmm. že k tomu zápasu například trošku jinak přistupil Mauricio Početino, ale len toto je ten příklad. Že my tu hovoríme, že ty si spojnul, že rozpočet 100 tisíc a 100 milionů, alebo nějaké taky stál prirovnanie. Zober no. si, s akým přístupem? Išla Chelsea proti City. V oboch zápasoch. Prvý mm -hmm. zápas to je ten zápas 4-4, ten nejlepší zápas v Premier League asi mm -hmm. v této sezóně. Tam City presovalo, napádalo, hali prostě highline, vychádzalo jim to, zali 4 góly Manchester City, získali mm -hmm. bod, čo možno není nič extra, ale prostě my jsme ani ten bod nezískali. A ještě byli chváleni za to, že se nebáli, prostě aj fanouškové který byla taká ta vlna, že wow, tak teda toto nám celkom vyšlo, tam bylo také to období, že Chelsea se trošku hypla. Teraz ten poslední zápas proti City, tam byla opět teda strata bodov, ale prvý polčas taktiež Chelsea, vysoký pressing, mali príležitosti, dostávali se do šanci, v druhom už zavreli, podobně jako Manchester United, ale akože diametrálně odlišný prístup. Po také mm -hmm. dvoch podobných týmů, kde ještě Manchester United podľa tabulky má navrh, ale no, prostě jenom podle tabulky. Len podle tabulky. Ale vidíš, že prostě, že dá se to pro mě i s odšťou robiť Toto mm -hmm. tu bylo za mě prostě že potupa. Mm -hmm. Akože ani se nesnažit trošku hrať, Já ja chápem, může být breakové mužstvo, proti tomu nemám nič, nemůže být každý prostě dominantný, ale celkovo ten prístup, pressing, napádanie, taká ta priposratosť, no já ja jsem byl z toho extrémně sklamaný. Já jsem z toho nebo zklamaný, že jsem to očekával, ale to, že je to ostuda, s tím souhlasím. Ale mm. jakože já jsem z toho vůbec nebyl překvapený, protože přesně tohle jsem, mm, jsem očekával, protože jako my, my nejsme schopní přehrát ani Brentford, my nejsme schopní přehrát ani Bormut. Tak jako z jakého důvodu no, bychom, bychom najednou mohli být schopní přehrát City? <coughs> Jakože tam nic nenasvědčovalo tomu, že bychom je mohli přehrát. Tam jediný, co, tak jsme mohli mít štěstí z protiútoku a Rashford jako mohl dát hetrik, že jo. Kromě té střely šel tam jednou sám na bránu, kde to hlavou zpracoval špatně a potom mu to Bruno brutálně nacentrovalo a on netrefil míč na malém vápně, že jo. Takže jako Rashford mohl mít v pohodě což vůbec nechválím ten výkon, ten výkon byl jako tragický, ale ale, ale, jako minimálně, hele, takhle, góly tam jako padnout mohly, ale s tím, že my jsme mohli dát dohromady tři, si těch mohlo dát jedenáct. No, asi tak, víš, to jsem prostě chtěl povědět, že ak tu někdo bude rozprávat, že United mohli dát více gólů, tak potom kolko gólů mohlo dát City. No jasně, kdyby to skončilo jedenáct, kdyby všichni pro mě šance, jak to skončí jedenáct tři. No, asi tak. Nice. A i to ty tři šance možno pro United jsou také, no, ale ne, ne, ne jakože, jakože tak Rashford šel sám na bránu, on kdyby to dobře zpracoval, tak jde reálně úplně sám Době, na bránu. Ne, no. Víš, jakože, a druhý tam fakt stříl na, ma, na malém vápně, nebo mezi penaltou a malým vápnem stříl a netrefil se vůbec do míče tím volem, jak mu to Bruno centroval. To, to, to je jakože tohle, kdyby trefil, to musí být gol. Jakože, hmm. a nebo by musel být úplný retard, aby ale, to nedal. Tak ale jakože podobný, prostě hala byly to tři jako random, no jasně, ale byly to prostě tři random šance. Uh, úplně z ničeho s tím, že uh, prakticky to všechno vymyslel Bruno, že mm -hmm. Ale jako vravím, Takže... že já ja chápím, chápu, že ty si povedal, že si to očekával, že hráme na breaky proti, je proti Bárny hráme na breaky, ale já ja vám vravím, no. že tuto už je také, že prostě vlastně hráš proti tomu nějakému rivalovi, který fakt dominuje a pově mm. si, no, tak mohli bychom proti ním něco ukázat a prakticky ani, ani nějaký náznak ničeho. A potom fakt jsem si ale... to porovnal, s tou Chelsea jsem si to porovnal, a som si povedal, že ty vole, tak že normálně závidím Chelsea, že jako oni zvládli ty zápasy proti City, že prostě neboli připosratý, napádali presovali, mali příležitosti ale náš výkon Kámo, taktika ten Haga byla jasná jeho taktika byla nedostat debakl on tam nejel udělat body jeho taktika byla nedostat debakl aby se nedostal pod tlak na vyhození, protože kdyby přijel, hrál fotbal a dostal 7-0, tak se řeší, že ho vyhodí ale on Asi prohrál 3-1, tomu jako ve finále nikdo vyčítat nebude. A on jakože. No, jako jede, jede totálně, totálně prostě na jistotu na to, aby aby se udržel do další sezony. Což já doufám, že nebude v příští sezóně jako manažer. Ale, Ale... už tak to neníš. Hmm, tak jako ty vole. Už ty vole, jako nedá se na to reálně, reálně jakoby vůbec jakoby dívat, víš co, mm -hmm. jakože vlastně o ničem, ale jako vyhazovat ho teďka nemá smysl, to je jako k ničemu, ale, no, ale prostě není tam absolutně žádný progres, není tam, není tam jakoby, jakoby nic, no, takže, Mo možná to je tím, že přišly, uh, přišly ty Ineos, tak si říkám, ty vole, nová éra, <laughs> Ale Luke, je k tomu, že, no. že teraz to nedáva zmysel. Keď sa na tým tak trošku zamyslíš, že víme, uh, vieme, že veľa manažerov bude dostupných, o veľa manažerov sa bude bojovať. Mm -hmm. Nie je lepšie konať teraz, ako konať až v lete? Predsa len asi nejakú strategickú výhodu proti Bayernu, Barcelone asi mať nebudeme. A vím, mm -hmm. že tyto dva týmy, oni už riešia manažera, lebo tam sa už vie, že skončia. Ale máš tu máš tu prostě ten Liverpool, oni už vlastně jednajú aj teraz. A my vlastně budeme čakať do konca leta, alebo do, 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 do začiatku leta a akože čakať na čo, že aký zázrak nám tu padne, že nebolo by lepšie sa aspoň skúsiť vopchať do tej hry medzi tých troch velkých hráčov, ktorí tam budú bojovať o tých manažérov? A tím nedravím, že ukrademe prostě Šabiho Alonza Liverpoolu, jako to asi, asi nie, ale chápeš, že prostě už mm -hmm. by tam už jednať, nebo možno bude rěšit manažera AC Milano, možno bude riešiť manažera, já nevím, ten, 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 ten a zbytočně mm -hmm. si pripravíme nějakou dobrou pozíciu. Že... Mm, já si myslím, že oni čekají na výsledky ještě do konce sezóny, že jako to není tak, že chtějí ten hága určitě vyhodit, ale myslím si, že tam určitě budou chtít mít jako nějaké vidět prostě, jak to bude i probíhat a protože já si myslím, že on bude velmi dobrý řečník, ten hák. A pravděpodobně si myslím, že momentálně i Neos nakloněný s tím, že to s ním zkusí. Myslíš? Myslím si, že jako jo, no, jako že... Polskos má jiný názor, mám tu tu písané, to tu je napísané, můžem zacitovat. to, co vidíme, je tím vzdělený milion mil od souboje o anglický titul. Manchester United momentálně nemá hráčů, kteří by dokázali porazit Manchester City. Já jen dodám, že je to smutné, že keď investuješ miliardu, že nemáš hráčů na to, aby si dokázal porazit City, ale pokračujem. Myslím, že Ineo sa už rozhodol a nemyslím si, že tam bude budúcu sezónu, myslí tím ten Haga. Ne neprekvápilo by ma, keby už teraz hľadali nového manažera. Nehovorím, že je to dobré rozhodnutie, povedal Paul Scholes a ale pokračoval z rozhovoru, ktoré jsme si vypočuli so Sirom Jimom, môžeme usúdiť, že posledních 10 až 11 rokov a najmä posledné 2 roky hodnotí negatívne. Nemyslím si, že je spokojný s tím, čo sa deje. Zdá sa, že noví majitelia vždy robia manažerské zmeny. Najmä ak vezmeme do úvahy herný štýl Manchester United, postavení v lige, a aká je situácia v posledních sezónách. Myslím, že urobia zmenu. To je samozrejme iba názor Pola Skolsa, To vie, no, stále ešte disponuje nejakými informá informáciami znútra klubu. Ťažko povedať nejako před mm -hmm. nepracuje, ale skol si myslí právě, že to bude opačné. Že všetky mm -hmm. ty vyjadrenia, které vyšly na internet tak, že prostě chcú budovat projekt, chcú se zlepšovat, a taking ty si to spomenul minule v tom podcastě, že to je len nějaká taká asi zástěra, že ten hága nechcú. A Tio... a co jsem vzpomenul v minulém podcastu? No, no ty si rozprával, nie? že ty je a ten hága, že že hraje attacking jo, football. to je úplně blázen, <laughs> že jo, ty vole. My viděli attacking football, to <laughs> je to je úplně blázen, jako, jako mm. že říct, že on hraje attacking football, jako, že on po, je hraje po fanchálové nejhorší fotbal v United. To jediný fanchál byl, jako, to byl jediný tým, na který se koukalo hůř. Mm. A to byl, jako, fanchál, to bylo, jako, absolutní tragédie, to, to, jako, to podle mě už asi nikdo nikdy nepřekoná, nebo aspoň doufám. Ale on je jako hned za ním. Jakože co se týče herního projevu. Mm. To kámo, Zamoríňa to byla óda fotbalová proti tomuhle. Takže to jako. Asi ano. Ne no, jako určitě, kámo. Jako, určitě. Neříkám, že Zamoríňa to bylo top, ale určitě to bylo jako mnoho mnohonásobně lepší než teď. Teď mm. jako, se na to absolutně nedá dívat Kámo, já jsem koukal na derby tak, že jsem byl v Tesku a koukal jsem na mobilu, víš, co? A taká moje úplně odpověď na to, je, jak moc jsem vtáhnutý, nebo jak moc obecně jsou fanoušci vtáhnutý do toho, do toho klubu, nebo jakou máš důvěru, nebo jak moc tě to zajímá, víš, jakože prostě hraje se derby, by prakticky jedno ze dvou největších derby za rok a já se na to jakoby dívám, ale dívám se na to, že u toho nakupuju, nakupuju v Tesku a mám to puštěný na mobilu a očekávám, že to prostě bude absolutní tragédie, takže se ani nechci na to vynahradit ten čas doma, protože bych byl akorát na straně. Mm -hmm. Takže... Jinak ten hák na tlačové konferenci povedal, okrem jiného, to ještě zacitujem, že vlastně i to pěté miesto ještě může garantovat místenku v Lige Majstrov, že se vlastně o to pokusí. Já ja len tak dodám, že aktuálně jsme teda 6 bodů, jak se nemýlím, musím si to otvoriť, ale tak se mi to vidí, že je to 6 bodů na 5. město a 6 bodů na 10. město, že to je naša nějaká aktuálna, aktuálna pozícia, přesně tak. 6 bodů máme vlastně stratu na Tottenham a 6 bodů máme náskok na, na 10. 10. Wolverhampton. S tím, že je tam teoreticky ještě i Chelsea, která má vlastně o zápas menej a jak by ten zápas vyhrala, tak by mala 39. Čiže můžeme povedat, že vlastně i to 11. místo je rovnako v hre jako to 5. Na které teda ten hák sa chystá útočit Inak dneska teda vyšla aj taká celkom podstatná záujmová správa ohľadom toho koeficientu, že ako na tom sú jednotlivé tie ligy a že kto by mohol dostat tú extra miestenku. No a aktuálne teda podľa koeficientu, inak to som ani nevedel, priznám sa, ale dokonce až dve ligy dostanú to to místo miesto bonusové. Uh -huh, uh -huh. No a anglicko je aktuálne tretie. <laughs> S tím, že lepší koeficient má aj Nemecko a aj Italiansko. Samozřejmě, čo je do plusu pro to Anglicko, je to, že vlastně je tam Manchester City v té Líge majstrov, v Evropské je Liverpool, v konferenční ligi je taktiž ak se nemýlím, West Ham tak se mi zdá, že mm. ten koeficient by ještě mohl rásť. hej? Jo, když ještě Arsenal, no. A ještě tam Arsenal, samozřejmě, ty se tam... Ale prohráli první zápas sportem, no, tyvole, tak vypanout vypadnou tí idioti sportem, vole. To by nebylo dobré, pre Angli... <laughs> ani pro Manchester United by to nebylo dobré, kdyby zástupili. No, pro nikoho v Anglii. No, pro nikoho v Anglii, takže treba tak trošku fandit aj tomu Arsenalu, možná, jak jste fanou spurs takže uh, tak to, taká to je aktuální situace, že Taliansko, Německo, respektive aktuálně AS RIM a Lipsko by dostalo, dostali to 5. místo a mm -hmm. išli by tam do té nové soutěže, do té nové ligy mistrů, která bude mít 36 týmů. Uh, no, na druhou stranu samozřejmě bylo by super skončit v lize mistrů, nebo skončit takový pátý, na druhou stranu, co se změní tím, že budeme jako v lize mistrů, jakože... A jsme byli v lize no, nejle nejle nejle. Jako, to absolutně jako nic neznamená, jakože ve finále. No. Tam to znamená, že zas... jako máš nějaký progres nebo něco, je to dobrý na finance, samozřejmě chceš tam být. Toto jsem chtěl povědět, že ty finance ale, ale, můžu být jako letos jsme byli v Lize Mistru a byla to nějaká sezona, kterou jako chceš, absolutně ne. No, to je jasné. To je jasné. Co, ale skrz ty finance je žádný to úspěch, ne. být ve finále ligy není žádný úspěch prostě. Pro mě to není jako nic, čeho bych se jako radoval. Že? Řeknu, dobrý, nejsme úplně v píči, dostali jsme se aspoň do Ligy mistrů. <laughs> ale jakože určitě to není nic, co tady budu oslovovat. Tiba. Ale skrz tie financie, je to asi najlepšie, lebo jo, to nám je, odborníci no. nevešťa veľmi dobrú finančnú fair play. vzhledem na to, koľko jsme mm. utratili posledné roky a je to celkom potom vtipné, že nevešti se nám dobrá finančná fair play, lebo sme utratili strašně veľa. A potom tu mm. máme Pola Skolsa, ktorý povie, že nevidím tu hráčov, ktorí by dokázali konkurovať Manchester City. No tak to je, to je veľmi pozbudzujúce, jak mm. ak ste fanúšik Manchester United. Každopádne veľmi pozitívny bol po tomto zápase práve Erik Ten Hag, teraz už zacitujem. Futbal nie jen len o držaní lopty. Samozrejme, na strelenie gólu ju však potrebujete. Myslím si, že sme sa presadili šikovně na začiatku a aj potom. V prvých 20 minútach sme mali niekoľko príležitostí. Taktiež Garnáčo mohol prihrať skvelú loptu Rashfordovi, z čoho mohla pravengiť ďalšia šanca. <laughs> Bránili sme brilantne, pričom rozhodujúce momenty sa, ne, sa v náš prospech. Za stavu 1-1 mal Markus ďalší protiútok a tesne před gólom na 2-1 vyrážal vpred Alejandro, Boli sme naozaj blízko k víťazstvu alebo aspoň k remíze. Na otázku, či je táto prehra pripomienkou rozdielu mezi United a City, odpovedal ten hák nasledovne. Nemyslím si to, máme veľa problémov so zraneniami, aj napriek tomu sme mali tak niekoľko príležitostí v zápase. když máme všetkých dispozícií, môžeme byť skutočne konkurencieschopní. Ukázali sme to napríklad v pohárovom finále proti ním minulú sezónu, ale nezabudnite na to, že City je momentálne najlepším týmom na svete. Já už začínám taky nesnášet, no. <laughs> Mně se páčí ta veta, jak povedal, boli jsme naozaj blízko k vítězstvu, alebo aspoň Úplnej k remíze. <laughs> blázen, ty vole. Úplný blázen, ty vole. Jedna A ještě kámo se, vy, se vymlouvá prostě ještě na zranění, že jo? každý má zranění. Ako, un, ako, United má pro nějaké statistiky, myslím, třetí číslo, co se týká zranění, jakože v počtě vynechaných dní, alebo tak, ale prostě keď se pozrieš, tak naša ofenzíva, ok, teraz nám chýba Hojlund, ale ako z ofenzívy, na, koľko hráčů koľko extra dlho chýbalo? My tam máme toho Lisandra, chudáka zraněného a tak, ale mm. čo ja viem, někdo niekto že aký hráte futbal, naša ofenzíva by som pověděl, celkom drží. Nebyl no, ako... jako... jo, jako, že Rashford, Garnáčo, Bruno jsou celou sezonu zdraví od no. začátku. Tam to... jako jediný, kdo chyběl dost dlouho, tak bude holund, že ho chyběl dlouho na začátku a teďka je zraněný. Mm -hmm a to je jediný, kdo jako chybí z ofenzívy. Mě to těž tak nepríde, že by to bylo. Prostě dobrý nějakou dobu chyběl Casemiro, který je stejně pek hovnu, že jest tam je nebo není je úplně jedno. Chybí Mount, který když hrál, tak byl nejhorší na hřiště, že absolutně nikomu nechybí. No, chyba Malacia, a pak který chybí přesně Malasia, u kterého všichni doufají, že už nikdy hrát nebude. To je jako obrovská ztráta. A pak samozřejmě chybí Lesandro, který je teda fakt extrémní ztráta. Jako Lesandro Fantisaka. Tam jo, Fambysaka taky, no. A Show teďka vlastně, ale ten je nově teďka, že jo. A to jsou prostě obránci, my nemáme problém s obranou, jakoby. by. Mm -hmm. Jakože nedostáváme nějak hodně někoho, ale jakože... že... Prostě... na zranění, například v aktuální situaci. Právě, právě, to je úplně jakože... To je úplně jako něco jiného, že jo, takže... Mm -hmm. To jsou prostě, reálně jsou zranění hráči širšího kádru, který by stejně nehráli. Jediný uh, u koho nás bolí, že zraněný tak je Lisandro a Hojlund. Ahojlund, týždň. Týždň, víš, už a Hojlund zranil dva týdny, už tak se vrací zpět. To zase... no, no, jasně, no, jasně, ale že byl i na začátku sezóny, mm. ale jako reálně je to Lisandro, který je celou sezónu zraněný. OK, je to je náš nejlepší stoper, i pro rozhrávku je to jediný obránce, který chce hrát fotbal a u něj OK, ale, ale, jinak jakože naše zranění jako by není ničím, nebo to není k ničemu, jako, prostě absolutně nás to neomezuje. Jako jsou zranění prostě hráči, kteří stejně nehrajou. Ako vravím, prostě každý má nějaké zranění, že tu se no, a je další věc. No. Prostě na, na něčo asi nie je příliš také, že normálné, ale jakože někoho to možno uspokojí, někoho to možno uteší, ale jak jsem si přečítal vlastně toto vyjadrenie, ten Hága, jsem si povedal, pane Bože, dajte mi to, čo on berie, protože jako povedať, že vlastně jsme velmi blízko k vítězství nebo k remíze, po tom, co jsem pročetl ty statistiky, mi přijde jako totální úlet. Jako fakt totální mm. úlet. Jako já, já nevím, co ten čo. Mě by hrozně zajímalo tady v tom vždycky. Ale jako já si myslím, že na 99% to jsou jenom keci pro média. Že jo? A mě by zajímalo, jakože, jak třeba vypadal, jako dneska nahráme v pondělí, tak jak vypadal jako pondělní, pondělní trénink nebo nějaký ten recap toho zápasu. To by mě hrozně zajímalo. Nebo co si říkají ty hráči v šatně. Jako si si říkají, ty vole, byl to fakt kousek, byl jsme dobrý. A nebo si říkají, ty pičo, tak vole, abych chtěl hrát nejradši za ně. tak asi to druhé, no. Asi jo, protože... Ale mega by mě to zajímalo, jakože bych chtěl fakt... To je škoda, je, že se netočí té, ty dokumenty a netočí se jakoby fakt pravdivě. Mm -hmm. jako, nebo takhle i v momenty, kdy to je to fakt úplně, úplně, tragický, protože tohle by mě třeba mega zajímalo. Abych chtěl hrozně vidět dokument z téhle sezóny. Mega. Když, to byla jako jazda, no. Brutálně by hrozně zajímaly ty věci behind the scenes, jakože, ti prostě ví, že ne, nechci jako vytahovat prostě zase Antonyho, ale prostě víš, že tý pak má 0 plus 0. A by mě zajímalo, jakože, jak třeba probíhají ty, ty rozhovory s ten Hagem, když celou dobu hrál, víš. A nebo pak, že třeba Varan nehrál a šel místo něj Evans prostě do základu vlastně proti Liverpoolu nebo proti komu. A by mě zajímalo, že, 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 že ty piču, že teďka proč, anebo víš, že hrajeme proti ty vole Bormutu a přehra, a ne Bormutu, prostě hrajeme proti všem a všichni nás přehrali víš, že jdeš proti Bormutu, jdeš proti Lutonu a jak vypadá opět takový ten pondělní talk, když si hrál proti Lutonu a třeba si i vyhrál, jako my jsme spoustu těch zápasů vyhráli, ale ty si viděl, že herně to bylo tak špatný, že i Luton nebo Barnley tě prostě přehráli. Mhm. Mm mě hrozně zajímaly ty rozhovory těch hráčů, jako jestli si to uvědomují vůbec, víš, anebo jestli to bylo, jo, máme tři body, tak to je v pohodě. To mě zajímalo, no. Škoda, škoda, že jsem ten dokument. Ale bylo si zobr, že, že ten Bruno Fernandes, portugalský reprezentací no. hráč, nějaký fotbal, alebo, alebo, si ten Casemiro, OK, ten nemá potom zranění nějakou ideálnou formu, a jaké podle mě už to není taká tragédie jako v úvodě sezóny, aspoň podle mě teda. Tam to bylo fakt jako špatné, No a jako na začátku sezóny byl jako absolutně příšerný, byl nejhorší, teďka je průměrný. Mm -hmm, souhlasím A že prostě išel si do zápasu nějakého velkého, nehovorím, že teraz například ten Real Madrid v každém zápase, že dominoval, však byly zápasy, kde prostě to vydrali a tak, ale že vyhrávali. Mm -hmm. A on mm -hmm. teraz ide s takýmto herným plánem proti Manchesteru City. Chápe, že tam prostě typek mm -hmm. behá bez lopty... Já si myslím, že to má minut. úplně v píči. Já si myslím, že to má v píči prostě. Dostane raketu peněz, je na konci kariéry, neřeší podle mě. Má smlouvu na 4 roky. Až tak? A to mu musí vadit, ne? Tak já jako asi jo, ale kámo, viděl si vyjádření uh, Rangnika? Nebo ne, ne to byl vlastně, kde říkal, že někteří hráči prostě přestali běhat, přestalo je to zajímat. Mm -hmm. Víš, v posledních zápasech předtím, než ho vyhodili. Že prostě hráči přestali běhat, přestalo je to prostě zajímat. A to je kámo největší pravda. Jako, ať jsme Soušera jakoby kritizovali a, a, hlavně teda já jsem ho hodně kritizoval a, <laughs> yes. a jako zatím za si stojím. Ale na druhou stranu je to prostě pravda. Jakože, a to se děje i teď, kámo. Prostě si nech, jako jedna věc je, že my nemáme absolutně jako, žádnou taktiku. Jako, jako ten hák nemá absolutně žádnou taktiku, absolutně jako nedokáže týmu dát žádnou tvář. Absolutně vůbec. Tak máme taktiku, a je Koupat to kopat do No jasně, je to pro mě jako velký překvapení, že jako s tím fotbalem, tak hrál v Ajaxu, že nedokáže dát tomu týmu vůbec žádnou tvář a že to vypadá, jak kdyby nás trénoval Steve, Steve Bruce. Už to bylo opět stejná taktika. Prostě mm. utíkejte přes křídla a, a zhustěte střed pole že. no na křídla, až budete, jak to nacentrujte. Možná bychom nemali v predu Hojlunda, ale možná by tam mali nějakého, Andyho Kerola, někoho takého. No třeba. Ale, princ, ale princip by byl úplně rovnaký, no. No, jakože to bylo, bylo, jo, prostě bojujte a makejte víc než oni. Ještě je, ty taktiky, no. no. Asi tak, no. Kolo... Nezapomeňte hrát fotbal, šíle, a prostě hlavně zřete, jo. A víte, pozor, jo. Dávajte pozor, soustředíte se, když no. <laughs> Je že to tak, taktický pokyny. Aby sme šli trošku Manchesteru City, tak byli jsme svědkami toho, že vlastně Erling Haaland tam pálil nějakou šancu za šancou. A nebyl to vlastně ani první zápas, nakonec samozřejmě Haaland dal gól a nie, nezabudám na těch jeho 5 proti tomu Lutonu, které střelil před tým, to je samozřejmě velká věc, ale je to určitě taká trošku téma, že. co čo sa stalo s tým Haalandem z minulej sezóny, nie, že by mal tých gólov málo, určite nie, ale tom si pozrel například tu štatistiku XG, která je podle mě taká celkom, akože dá se z něj niečo vyťahnuť a napríklad v tejto sezóne má uh, Haaland XG 20,8 ale vlastně aj s penaltami a má iba 18 gólov, poviem to tak, čiže vlastně ještě uh -huh. mal mať oveľa viacej gólov ako má, kdež například v minulé sezóne mal XG 28, uh. 28,4 a gólov mal v rámci Premier League 35 ne 18 trošku zamotal může to být 35 já si myslím, že možná i víc, no ale je to určitě možný 36, sorry, už to mám 36 gólů, čiže vlastně mm -hmm. dal o nějakých 8 gólů více, jako mal, teda svoji štatistiky podstřeluje Viděli jsme hmm. tu brutální šancu, kterou spálil vlastně proti Manchesteru United. Už je předtím tam vlastně pálil do zveda. Luky, tak co se děje s Hálandem, že stává se s ním jako fakt pálič? Ale ne, tak prostě jenom teďka nemá formu, jakože no, nemá formu, minulý týden dal pět gólů. že jo. A akorát to bylo Fefe kapuáne v lize. Ale no, prostě jenom teďka jako, pálí letos, no, tak jakože nedaří se mu tolik, ale já bych se toho vůbec, že vůbec bych to nedělal žádnou velkou tému. Prostě já jsem je furt a... nejlepší střelec v lize, uh, nevím, jestli nejnáhodou nejlepší střelec v lize mistru. A... A já bych z toho jako žádnou, žádnou tému jako vůbec, vůbec jako nedělal. pálí tak je šance, hej? Lebo například... No, prostě je pálí, ale víš, že tak jako kámo dal teďka nedávno pět gólů, víš co? Já vím, no, to že to nebyla pohledal. liga, ale to jako by nemění nic na tom, že to jako nebyla liga, jakože byl to prostě tým z Premier League. A jestli to dal v FA Cupu nebo v, Lize ve finále, jako chápeš, jako není, no jako jo, je to prakticky jedno. Ale spomeň že, neře že by to dal se z nedarilo, ligy. Kdyby se City nedarilo a tak to by pálil, ty příležitosti, tam by se ten pohled už trošku mohl změnit, ne? Určitě, určitě, jo, no, 100%. 100%. Ale já počítám s tím, že um, jako chytí formu a že že to ještě bude jako mega ničí do konce sezóny, no. No, mm, jako jakože, jak se pozrěme na to XG, jak se pozrěme na takým subjektivním okom, že to už všetko Haaland nedokázal dať, co by v minulé sezóně prostě dával, tak to minimálně stojí za změnku. A já ještě tak doplním, že celkom dobrá myšlenka, to je fakt z Facebooku, to člověk by nevěděl, že na Facebooku někdy člověk může se aj něco také, že dobré, akože dobré niečo prečítať. A toto bylo skoro taký, že bych som řekl že otázka dopléna, a já jsem si normálně ešte tu vyťahol, že bylo tam napísané něco na ten štýl, že ak by toto nedal Darwin Nunes, tak by to bylo však na internete. Priznám se, já jsem nějakou nevyhledával ten, mega s, s tým souhlasím, já ja som si nejako to nechodil na tej troll stránke tak, ale mal som iba ten svoj feed, kde ešte stále mi chodí nějaký futbal zapnutý. Já ja som nevidel jedno memečko na Haalandu mis. Samozrejme, keby som asi dal, že Haaland mis na Twitteri alebo kde, tak mi to našlo, ale taky ten regular feed, čo mi prostě chodí, nič tam nebolo, kámo. Nič tam nebolo. Ak by to nedal Nunes, mm -hmm. verím tomu, že mi tam vyskočí XY. To je neuveriteľné. No, 100% no. To tak je, no. A čím že to je? To, je to týmom? Je to tým, že je to háland Ne, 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 ne je, to, je to image. Je to image prostě. Protože minulý rok přišli do, do United, teda do United, do Premier League prostě spolu. oba dva. A spolu háland brutálně ničil. A Darwin na začátku brutálně zahazoval. No, prakticky celý rok zahazoval, i když měl ve finále dobrý čísla, ale extrémně zahazoval. A plus, i když měl dobrý čísla, tak oproti Halandovi měl špatný čísla. Nebo mnohem horší než Haaland. Mnohem horší. A ty si tím prakticky už si stanovil jako tu úroveň. Víš, že vem si, jestli si, si zachytil, co Messi udělal teďka v té MLS, že tam byl zraněný hráč a přehodil ho. Yes. <laughs> Viděl jsi to? Kamo, toto kdyby udělal Ronaldo, tak se zblázní svět. Nebo Mbappé, kdyby tohle udělal Mbappé, to je možná ještě lepší. Kdyby tohle udělal Ronaldo v Reálu, nebo takhle, Ronaldo v Evropě, nebo teď teďka Mbappé, kámo, tak vyhoří celý prostě úplně internet. Se neřeší dva měsíce nic jiného, udělal to Messi, každému je to jedno. A to je o té imidži. Je to prostě hrozně moc o té imidži. A on má prostě dobrou image. Má, takže Není to něco, co, co, prostě teďka... Víš, že dám ti příklad, kdyby ona na v tomhle zápase udělal chybu? Tak je to všude. Všude, všude. Protože přišel na začátku, nebo na začátku si udělal tu image toho, že dělá hrubky. A teď je každému jedno, že on chytá prakticky výborně, jako už, už dost dlouhou dobu, teď proti tomu si ty byl absolutně fantastický. Kdyby, ona, kdyby Dechea zachytal jako Onana v derby, tak je Dechea brutálně vynášený. O Onanovi se nikde nemluví. Mm -hmm. To je pravda. To je, to je, to, prostě takhle jako, je, je, to, je to jakoby ranec imidží. Takže a, a tím samozřejmě ty troll stránky jako nejsou uh, objektivní stránky, kde rozebírají výkony. Oni jedou na výsledek a oni ví, že když tam dají ona co dělá chybu, chyby, takže to bude populární. Ví, že když tam dají uh, nuněze, co prostě nedá šanci, tak ví, že to bude vyrábět, že to všichni budou sdílet. Zatímco u Hálanda Netolik. Mm -hmm. Že je to, je to hodně imidži, já si myslím, že je to jako primárně o, o imidži. No. Ale fakt dobrý point, na kterém jsem spela, že wow, to, toto je fakt, že dobré prostě, že to se mi pozdává jako taký, že názor, lebo tak jsem si povedal, že vlastně týpek má i pravdu. Jo. On, že jako dobrý určitě point. S tím, aby som teda doplnil Nunezové čísla v této sezóně, tak 14 plus 11 vo všetkých uh, súťažiach, jsou velmi dobré čísla, pro Nuneza, s tým, že vieme, že... Darwin, vlastně... Darwin je fantastický, já ho prakticky pokaždý, když na něj je téma, tak já ho chválím a miluji toho hráče za mě, jako je skvělý, hmm. je, je fantastický. Jako, zahazuje extrémně, ale za mě je brutálně podceňovaný. Ako jako na na týp, tu finální je fáze ještě určitě musí zapracovat, víme, že má ten musí, problém, Musí, ale že... kámo, čísla má strčí do zadku všechny diazy a tyhle přehypované týpky. No jasné. S tím, že samozřejmě Darwin Nunez ta finální fáza, jako jsem povedal, alebo to rozhodovanie, kdy pridať, kdy vystreliť, to bylo u něho také dost kritické, že vieme, že on tam strašně naháňal ty góly a veľakrát mohl prihrávať a tak ďalej. Asi hmm. na tom už trošku popracoval, ale stále to ještě, ešte to může být určitě oveľa lepšie. Čo je jo, samozřejmě protože, protože jeho, jeho, potenciál, jeho potenciál je být extrémně dobrý. Jeho potenciál je být jako jeden z nejlepších útočníků, co byl prostě v Premier League. Neříkám, že úplně nejlepší, ale za mě se může jako připojit k těm, že top, top, top strikerům. Mm -hmm. Nunez. Ha ha Haaland jako bez zesporu, ten může být klidně úplně nejlepší útočník, jakoby, co ty hrál v Premier League. Ale jako Nunez se podle může připojit k těm jako fakt elitním útočníkům, který hráli, jako byl fa Fanny Nistelrooy, Persi a tak dále. Mm -hmm. Takže... A ale u už teď má prostě jako, jakože výborný čísla. Takže... Dává góly, dává Jo. Tak když se pojáme na, spoustu těhle jakoby tady týpků, který byli brutálně, víš, i, i, když to srovnáš kámo s, s Rashfordem, jo? tak Rashford, a nemyslím tohohle Rashforda letos, ale myslím toho Rashforda minulý rok, který měl vyhrát zlatý míč, tak týpek měl v lize 17 gólů. Kolik Aha. má Nunes? Teďka má 14 ve všech soutěžích, ale kolik má v lize Nunes? Mám to otvorené už. Mrkně jiná na asistence, prosím. Nunes má v Premier 10 plus 7 za 16 zápasů v základě a 9 jako středající hráč, no, 1500 má, no, minut. Vidíš, má, máš prostě 10 plus 7 teď, ani nehraje každý zápas v základu. A prostě Rashford co tady měl vyhrávat zlatý míč. minulý rok byl, že ty teď z něho dělali nový Mbappého, že tam půjde zachránit, až Mbappé odejde do Realu tak uh, Nunez má reálně lepší, nebo ne úplně lepší čísla, ale jsem přesvědčený, že na konci sezóny bude mít lepší čísla, než měl Rashford minulý rok. No. Takže Nunes by mohl... A, a stejně bude kritizovaný. Něco něčo na 15 plus 15 by mohl mít Nunes. Bez problémů. v no, no, jasně, no. Mohl by mít nějakých prostě 25 kanadských bodů úplně v pohodě. Jako jo. To je lepší. Mm -hmm. Určitě ano. Určitě ano. Což je jako brutální, že jo? 25 kanadských budů je prostě masakr, že jo? Mm -hmm. je to už fakt máš fantastickou sezónu, jakoby. Jo. A určitě k má fantastickou sezónu je Phil Foden. Ten vlastně, možná ten úvod neměl až tak dobrý, ale odkedy si tak vlastně víc do toho středu i hry, alebo takovou větší volnost, můžeme povedať, tak nabral brutální formu. Tak se po tomto uh, Manchester Derby vlastně Pep Guardiola povedal, že Phil Foden je aktuálne nejlepší hráč Premier League v této sezóně. čo týká gólov a asistencií, tak 18 plus 10 v všetkých súťažiach. čiže vlastne ešte prekonáva aj toho Darwina, o ktorom sme rozprávali. V tomto zápase teda ďalšie dva góly. A skutočne keď sa pozreke na Fouldenovih posledných, 15 zápasov, 10 zápasov, tak to máte skutečně, skutočne že čo zápas, to gól, čo zápas, to ačko. A jsou nezmyselné čísla z jeho strany. Hmm už uh, si to nějako dávám poslední zápas, dva góly, predtým gól, potom dva zápasy, nič, potom góla asistencia, potom hat potom asistencia, skutečně skvělá fazona. Luky asi trošku prestraleně, že je že Foden úplně nejlepší hráč Premier League? No jasně, že není. Je to generační talent to jako jednoznačně, je to, je to fantastický hráč a je jako jeden z nejlepších ale nejlepší ani nahoru není není ani nejlepší hráč svého týmu, že jo? takže nemůže být nejlepší v celé lize a, ale to je ale od Guardiola, decembra. od decembra, tam bychom už možno mohli rozprávat, ale asi Kdyby měl taky celou sezonu, tak ten úvod ale, na nebyl no, vůbec nějak podarený. Ne, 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 určitě, určitě ne, jakože, určitě ne. Jakože ale ale je skvělý, to bez je, je fantastický, um, jeden z nejlepších hráčů prostě v Premier League, ale určitě ne ten nejlepší, jakože to, to, je takový to klasický, kde Guardiola se snaží někoho vyhypit a chce ho pochválit, tak řekne jako něco takového, ale... Tak na to, že Foden má být největší talent, který trenoval trénoval Guardiola odčas Messiho. Mm -hmm, si ho. ale, Jo, to si, to si, pamatuju. A on to řekl v době, kdy Foden vůbec nehrál, <laughs> <pamatuju>. <laughs> viem práve, ne? ale si pamatuju. právě. Ale, za mě jako tohle není jako daleko od pravdy třeba. Jakože, kdo byl vlastně takový, že extrémně také talentovaný a mladý? Koho trénoval Guardiola vlastně? No. trénoval? Jako možná tam někoho jako najdem, no, ale jakože... To si nemyslím možná, že to je jako úplně daleko od pravdy, že ty jo, jestli tam někoho najdem, tak to budou maximálně jeden, dva hráči. Tak někdo vůbec. v Bayerně, možná někdo tam byl mladý, ale asi... Tak někdo jako Kimi, asi... Kimicha teoreticky on vytáhl, že? že, Kimich byl extrémně mladý pod ním. OK, to by mohlo být. Si pamatuju, být. že Kimi, Kimi, hrál pod ním stopera, ty vole, Si pamatuju, jako tam zjebal úplně po zápase. <laughs> Úplně Kým ich by to mohl být? Někdo ještě v Barcelone iný, jiný, Messi, to tam s ním nějako. Tak jako měl jsem teoreticky víš, že Chavin jako u už nebudu ne, no právě. Myslím, že už bylo nie. až 25, že jo, prostě 24, takže by. Jakoby... Možná asi ten Foden je pravda. Samozřejmě, ten ten rozdíl, ten gap mezi Fodenem a Messi je samozřejmě obrovský. Ne, to je Ale, tak ale, to je ale, možno, těma, jako. ale možno by to nemuselo být až takové věci no, na něco. Myslím no. si, že Foden určitě bude jako top 3 nějaký talent, který kdy hra pod Guardiolou. Že, že tam bude on, Kimich a ještě jedno nějaký jméno určitě najdem. No. Mm -hmm. A si tam ještě někoho našli. No a to by bylo vlastně Premier League, ale pojďme sa ještě posunout v rámci jednej témy k. La konkrétně teda k tomu, co se udialo v španělské nejvyšší současí během posledného víkendu s tím, že asi takáto to největší téma, okrem toho, že vlastně všetci favoriti na zisk La Ligy ztratili body, tak to bylo vlastně ten škandál na stadioně Valencie, je vlastně za stavu 2-2 se nastavovalo 9 minut, vlastně 7 minut se nastavovalo, byla tam vlastně prešetrovaná penalta, která teda nakonec s várkom nebyla uznaná, že to penalta mala být. Tím pádem se hrál do 99. minuty. Real Madrid zahrával závere roh. Kopol sa roh, Valencia to odvrátila. Lopta se dostala ale na hranici 16. Išlo tam center, myslím, že to bylo od Brahima Diaza. A v tom momentě to vlastně rozhodca odpískal tromi nějakými s tím, že vlastně ten třetí hvist, Momentky toho třetího hvizdu ta lopta byla vlastně už asi v bráně súpera, alebo aspoň už to minimálně ten Bellingham teda hlavičkoval. Samozřejmě potom velké protesty, čo vyústilo vlastně do toho, že Bellingham byl vyloučený, s tím, že vlastně on tam kričel na něho, no, neinzultoval vlastně rozhodcu, ale inzultoval, že byl to prostě fucking gol. Uh, za to dostal Redku, o tom se těž můžeme bavit, či takáto nějaká retorika má být nebo nemá být za červenou kartu. Každopádně dostali ju. Ak se nemýlím, tak Real Madrid se ještě má nějak odvolávat. Blá, blá, blá. Uvidím, jak to dopadne. Každopádně, Luky, čo hovoríš na tu situáciu. Kámo, to si řešíme prostě každej, každej druhej podcast. Že prostě rozhodní jsou v píči úplně. Ale ještě co konkrétně? Jako, jako My jsme to pozerali. No jako, hele, takhle, už jenom první věc, chápu, bylo prostě, můžeme říct o tom, že už to mohlo být ukončený, protože, uh, jakoby, nastavovalo se sedm, hrálo se devadesát. Ale bylo tam 9, to várko, takže... ale bylo tam to várko ještě. Jo, takže, takže čistě teoreticky OK, mohl to jakoby ukončit, ale prostě, kamo tohle není FIFA, aby ti to ukončil, když jdeš sám na bránu, že ti to pískne. Mhm. Mm a nebo když máš míč u vápna, jakože, já bych to Protože je úplně normální ve fotbale, že se hraje přes čas, v momentě, kdy je míč blízko gólu, nebo kdy je šance. A většinou to, když to odkopneš za půlku, nebo když to odkopneš do autu, tak se píská tak se píská konec. A kam, já jakože se, jsem jako ne neviděl nebo si mi nemá nepamatuju, že by někdo odpískal konec, když je míč u vápna, toho týmu. Nebo je to prostě, dejme tomu, i, i třeba remíza, ale že míče je jako uvápna a, a rozličí od píska jakože konec. Mm -hmm. Že to je za mě jako me mega random a ta červená je úplně mimo, jakože to je za mě jako úplnej, úplnej vrchol, že, že dal byli mu za tohle červenou. Ty, ty, a to je, to je přesně to, ve, ty, ty to jsou prostě ve nějaký nesebevědomí autisti, ty, který jako neumí absolutně přijmout žádnou kritiku. A já, bych pochopil, kdyby udělal to, co, mu, to, co dělal uh, Drogba, nebo víš, ty, když, čel, když Čelzí tehdy podělali. Mm -hmm. Ale, a nebo, tak ale oni nebo, tedy, víš, tě, len tak skočím, oni podělají tedy Barcelonu dost výrazným způsobem. Jo, fakt je, to nechci řešit teďka tohle, yes. ale jakože, uh, že kdyby na to rozhodčího fakt jakože nějak aktivně jako by mu nadával přímo jemu a Jak tak. Jak ten balak naháněl toho rozhodčího, pamětáš si to? Jo, například, například. <laughs> a a po tomhle bych naprosto chápal, že to jako by může být, nebo že by to měla být červená, ale kámo za to, že řekne, že je to, že je to prostě gol, když to tak prostě je, to je fakt. A, a ty rozhodčí prostě já nevím, já tomu prostě nerozumím, to je od začátku, od začátku sezony, to je prostě dvě věci, kterým nerozumím, tak je vedení Manchester United a rozhodčím. Mm -hmm. Já se přiznám, že jsem prostě prostě fakt jako, že pozeral smysl, vůbec poz, pozeral jsem nějaké ty analýzy a tak a fakt asi se všade nakonec hodli, že prostě to podle pravidel teda goal byť, teda gol byť nemal, protože fakt to odpískal prostě před tým centrom, ale že vlastně všetky ty diskusie vedli k tomu, že nějaká citlivost, alebo jako to nazvať, toho rozhodcu, hmm. že asi nebyla nějakou na městě, ale skutečně to odpískal pred tým, jako to ocentroval, To je prostě hmm. tak to z toho vyšlo. A z tým jo, městu. právě a to je přesně jako, to prostě jako, jaký pravidla platí a jaký ne. Že Když se vrátíme, kámo, tak prostě třeba Ederson sestřelil, myslím, že to byl Garnacho nebo Rashford ve Vápně. Vzal hmm. míč, ale sestřelil mu i nohy. Za mě to prostě jako podle pravidel to má být penalta a, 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 nic, že jo. A já neříkám, že to by změnilo nějak ten zápas, ale jenom se vracím jako k rozočím. Že víš, že prostě to absolutně nedává smysl, je to absolutně nekonzistentní, řešíme to tady prakticky každý jako druhý podcast a, no a já prostě za mě by dávalo smysl prostě investovat do, do kvalitních lidí, kteří budou dělat rozočí. A ne, a ne prostě som... do, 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 ne, do reálně neschopných lidí, kteří jako nedokážou dělat svou práci. Jinak já jsem, já jsem ještě pozeral k tomu nějaké články a ten to bylo buď z The Athletic, alebo z nějakého BBC, a už nevím přesně, ale vlastně písali tam o tom, že asi to bylo The Athletic, ano, bylo to The Athletic, a písali tam vlastně o tom, že opět se ukázalo, že vlastně futbal potřebuje mít jasný bod, kedy se zápas skončí. Oni si tam tak trošku jdou tu mm, novinku z toho čistého času futbalového. Věříš, že 60 minut a konec. A, a opět to tak trošku vyťali do, do diskusie a vlastně hovorili o tom, že představte si scénár, že vlastně uh, máte box, boxerský zápas. A neviem, BSA, nevím, U6 s uh, Furym. Vytěhneme to super, na které mi napadli. Fury prostě v 12. kole... Už člověk tak cítí, že ho jde ukončit, ale odbije Gong má by být koniec zápasu, ale sudí pově, no, tak už ho dokončí věš. Že prostě hmm. chýba tomu taky ten bod, kedy se to fakt že reálně Já jenom, skončí. Jo, že prostě fotbal není box, jakoby. Tady za mě ty pravidla jsou jako jasně nastavené, jenom nejsou napsaný. Ale za mě v momentě, kdy ten tým je v ohrožení branky, tak bys to neměl ukončovat. Ale zase společky, Luky, ako by se chtěl potom z pohledu toho fanouška Valencie? Lebo toto je prostě orientované skôr na na tých fanoušků Realu Madrid logicky větší skupina, ale že ti tam prostě signalizuje ten uh, rozhodce Manzano, že posledná akcia, ty ten roh odvrátiš sice iba na 16 ale odvrátiš ho, už logicky se hraje nějaké 2 minuty albo 2,5 minuty, prostě cez čas. Tak těž už asi, že by to bylo ukončené, že nemyslíš, že kdyby ten gól nakonec uznali, že by potom aj ta Valencia mala právo sa nějako stěžovat? Ja tak za mě jako to nebylo prostě odvrácený, že jo tak ten prvotný, tu prvotnou hrozbu jakože odvrátili, no. Dali jako jo, to na kraj mě... 16 no. No právě, to je, za mě to prostě není, není odvrácený, za mě odvrácený to je, když ten míč není v dosahu prostě branky. Víš, že kdyby to prostě odstřelili někam k půlce, nebo do autu, nebo chápeš něco. Mm -hmm. Ale za mě to prostě jako ukončit takhle, to jako není to napsaný pravidlo, takže toho rozhodčího to nemůžeš trestat. Ale, ale, jako prostě nemůžeš to podle mě ukončit v takovou té chvíli. No. Citlivost rozhodco by som povedal. Mm -hmm. Takto? Tak to? Jo, jako, asi jo. Jakože, jo. Lebo zhodněme se prostě, že to goal byť jednoducho podle pravidel nemal, odpískal to před tým, jako to ocentroval, to prostě tak bolo, s tým nič neurobíme, ale bolo to minimálně velmi, zvláštné také. Nevím, no, uhrávím, no, necitlivé. Každopádně, Real Madrid to možno až tak mrzit nemusí. samozřejmě horší už bude to, a dostane za za to vyjadrení Bellingham trojzápasový distanc. To je, to je jako na tom celém je tohle největší výsměch. Největší výsměch. <laughs> to je jako to... absolutní skandál. No. A to je, to je, přesně to, protože ty, ty rozhodčí jsou ty vole jak, ty ani nevím, vole, k čemu bych to přirovnal, ale že prostě na ní nesmíš říct vůbec nic, ale vůbec nic, že to je kámo, že podle mě rozhodčí, kdyby venku jel a někoho srazil autem, tak, tak kámo mu řekne, jo, ty vole, to bylo rozhodčí, to nevadí, i dál. Že ty hlavně, mu nepište v novinách, že jako ho srazil, že to udělal špatně. To 100% byla vina toho chodce. Říkám, mm. ať udělá rozhodčí cokoliv. Úplně cokoliv. Všechno je v pohodě, nikdy nesmí být kritizovaný, nikdy, nikdy jako se nedostane pod, pod žádný dobro, drobnohled, nikdy nejde před žádnou disciplinární komisi. To, jako víš, že v jakém případě šel rozhodčí před disciplinární komisi? Jako v jakém? V tom, když nenarýsoval čáry. Tak já mu jediný, kdy, kdy rozhodčí, a to už bylo jakože fakt extrém. To je, to je prostě jako úpl, úplný masakr že jako vysloveně jako bylo takhle, bylo na, prokazatelně jasně vědět, že neplnil svoji práci. Protože když uděláš špatný rozhodnutí, tak to odůvodníš tvé na to, že pičo se špatně vyspal a, a blbě se cejtí a je znamení, který v tenhle měsíc nemusí se rozhodovat správně. Otázka, jako se Takže... budou potom cítit fanušku a Barcelony. Víme asi měsíc dozadu, tam byla taková ta velmi zvláštní červená karta na Vítora Rokého a tam vlastně nedošlo k tomu, že by Rokemu ta karta byla ospravedlněná. Tu ak by bola, tak opäť by sa samozrejme viedli nejaké uh, tie polemiky a tak ďalej, uh, že či mala byť, prečo jednému bola, druhému nebola a tak ďalej a tak ďalej. Že uvidíme, ako to dopadne. Každopádne Real ta strata bodov, čo sa týka tej uh, tabulky, možno nemusí až tak mrziať, keďže Barcelona vlastne zaváhala proti Bilbao, tam to skončilo výsledkom 0-0 a na vlastne prehrala proti Majorke 1-0, takže vlastně dá se povedat, že Real Madrid ještě navýšil ten náskok na tu Žironu, keďže Žirona je stále druhá. No a Barcelonu, okrem toho, že vlastně nevyužili příležitost uh, sa přiblížit na 6 bodov, můžeme zvědět to, že sa jim zranil Frankie de Jong a taktěž Pedri. U oboch teda začal nepoznáme presný rozsah zranenia, aspoň v pondělok, ale hovorí se minimálně o nějakom mesiaci, vlastně obaja vynechají v odvetu Ligy majstrov, je to vlastně jedna jedna s Neapolom, hrá se doma, ale takáto strata může bolieť, keďže, ako jste viete, Audi aj Gavi. Luky, tak má vlastně Barcelona ešte nějakou šancu něco uhrať, či už v La Ligue, alebo v Lige majstrov, keď sa im ešte zranil aj ten De Jong a, a ten Pedri? Už máme doplnené z backstageu, že údajne teda De Jong má byť out na 6 až 8 týždňov. Mm -hmm. Záloha Barcelony teda ostává v znění romeu Fermin-Lopez a Gundogan. No, což je samozřejmě jako špatný, že jo. <laughs> to, jako... Do obidvoch súťaží samozřejmě, ano, keďže je tam ta ještě Liga mistrů, jak by postupili teda dělej. No jasný, je, jakože ty šance, že by něco vyhráli, jsou fakt malý, jakože ve fotbale nikdy nevíš, ale ty šance, že by Barca jako vyhrála nějakou trofej, jsou fakt malý. A čo postup cez Neapol? a tak postoupit můžou, to je prostě jeden zápas, tam jako je to v vozovkách o náhodě, takže, takže tam samozřejmě jako postoupit můžou, ale, ale, o nějakém vítězství v Lize mistrů, tak to by byl jako naprostý šok pro všechny. Mm -hmm. A v Lize si myslím, že taky by to bylo hodně velký překvapení, kdyby to nakonec vyhráli, vzhledem i k těm zraněním. Ne, ne, kvůli tomu, že, že by Real byl nějak dominantní, ale vzhledem k těm zraněním. tak určitě Realu uškodí to, aby teda dostal Bellingham tu zápasovou stopku. Viděli okay. jsme vlastně teda, že když se Bellingham ten zranil, tak vlastně ty posledné zápasy Realu Madrid, či už to bylo teda to Lipsko, či už to bol vlastně i tento zápas, keď tam už Bellingham nastoupil. ale napríklad zápas predtým, ak se nemýlim, to bylo Vajekáno, ešte predtým niekto byl. nebolo to nič dominantní zo strany Realu Madrid a takýto trojzápasový distance by tam mohol ešte něco trošku zamiešať. Každopádne vidíme, že ten v úvodzovkách distance pre hráčov Barcelony bude ešte podstatně dlhší. Luky, víš zápasov v troch se... No, aby som to nějak uviedol. Sezóna 2021, to je taká tá legendárna sezóna, kde sme sa smiali, že Pedri nemá ani dovolenku. On tam vlastne v tom ročníku dohral 73 zápasov, a celkovo v tom kalendárnom roku to bylo nějakých XY 1000, nevím kolko, 90 či kolko zápasů. A dáme to na sezóny. Uh, Víš zápasov zápasů potom v jednotlivých sezónách, teda sezóně 2021/22, 22/23 a 23/24 odohral Pedri? Devo, nevím, ale dost chyběl jako bez ale jako po číslo nevím. Po té brutální sezóně, kde hrál prakticky všetko a má snad 17 rokov, odohral No, sezónu na to 22 zápasov v La Ligue, dohromady 24, potom tam má 35 zápasov v La Ligě, čo je poměrně dost. Tak to je extrémně hodně, že máš 38 max. Aspoň myslím, že je to tak urobené na La Ligu, je to tak červeným, ale možno asi... Určitě. Ale asi to bude v Španělsku, by som povedal. Okay. A potom tu má 24 zápasov v této sezóně. Ano, musí to být v Španělsku všeobecně, lebo vlastně tu ukazuje opta, že 52 zápasov v sezóně 2021, čo by nedávalo velmi zmysel, takže to bude asi nejako rozdělené, že klub, to bude za klub to bude za klub, asi klub a by dávalo zmysel, takže má 22 zápasov za klub, 35 zápasov za klub, 24 zápasov za klub v porovnaní s tými 52, které má v sezóně 2021, ty taky trošku skeptický voči tomu uh, znásilňování v úvodzovkách tých mladých hráčov, ale nebude na tom niečo pravdy že si Barcelona těch hráčů prostě pokazují sama. Hmm. Jako na jednu stranu můžeš říct, jakoby, že jo, na druhou stranu máš tady případ Bellinghama, který od 17. hraje v základu. O, ne v Realu Madrid, ale hraje v dospělém fotbale v základu a hraje pravidelně. Hrál tehdy v Birminghamu druhou ligu, která je, jako, to je úplná kopanina brutální a hrál tam pravidelně. Pak přišel do Dortmundu, bylo mu 18 hrál non-stop taky. A do teďka hrál vlastně non-stop. To já si myslím, že je to případ od případu. Že to jako není jenom tím, že když mladí hráči hrajou, tak se ti budou potom zraňovat. Myslím si, že takovýhle přetížení, jako zažil Pedry, by mělo vliv na jakýkoliv hráče bez ohledu věku. Mm -hmm. Takže spíš asi tak. Já si nemyslím, že je to o tom, že, že protože byl extrém jako mladej, ale že spíš tak takovýhle přetížení prostě není v pohodě. Že jako dobrý máme tady případ, jako je třeba Bruno, který je extrémní výjimka, ale prostě obecně ty hráči by mě neměli hrát prostě 60 zápasů za rok. a tím mm -hmm. je 18, nebo a tím je 25. No jasné, ale víš, že už když keď, se keď tomu stálo, že byl nějakou preťažovaný je tak, a potom přišla ta historie uh -huh. zranění, tak by se s tím uh -huh. asi málo nějako pracovat. Vieš, to je jednoznačné. No. A tu sa to asi s tým veľmi nepracuje. Akože veľa fanúšikov Barcelona teraz poukazuje práve na vývoj Ansu poukazuje na to zranenie Ugaviho, kedy mu ruplo to koleno, poukazují napríklad na to, že Dembele odkedy opustil Barcelonu ještě nebol zraněný a, a, tak ďalej, a tak ďalej, že tých prípadov možno v Barcelone až príliš veľa, kedy to tak nejako vyzerá velmi tak podivu hodně, že jako kdyby sa s tými hráčmi fakt po tej zdravotnej stránke nepracovalo velmi dobře. Tak otázka, já jako nevíme, co oni tam dělají s regenerací a tak, ale, ale minimálně ten Dembele je teda velmi zajímavý. Už má snad nejdlouhší období bez ranění v celé kariéře. Samozřejmě zkušený dal jeden gol za celou sezónu, to velmi ceníme, ale, ale není aspoň zraněný. No. takže jako vravím, no, s tím Pedrím, Gavím, jako fakt, ještě když se na toho Fatyho, to je skvělý případ, tak to už tak trošku, podle mě to takovou moju teóriu potvrzuje, že prostě fakt ty hráči jsou brutálně preťažovaný v té Barcelonie. Ale na druhý straně otázka. Tak jako víš, že potvrzuje to tvoji teorie, tak jakoby reálně Lis Lisandro Martinez tomu určitě není 17 a, a taky má teďka za sebou dvě prostě vel, nebo tři dlouhodobí zranění. víš? Za mě to není vůbec věkem tohle. Jakože... V, myslíš že že to není věkom? My jsme minulé na Discord takovou Víš, že, tak prostě vem si fan, fan, fan Persi, nebo, nebo víš, že není kvůli tomu, že by je přetěžovali v 17 letech a byli. No nejde, jasné, nejde. ale jakože či to nemá fakt nějaký vplyv, lebo minulé někdo urobil, asi to byl klasický Pavlis, však to jiný, uh, urobil nějaký, že zoznam hráčů, kteří hráli prostě vela v mladom veku, alebo že prostě naskočili velmi skoro toho mužského futbalu, Mm -hmm. A většina z těch hráčů, vy... než většina, všetci hráči, kteří tam vypísal, a byli to známí hráči, tak mali buď ten svůj pík extrémně skoro, ale by vlastně zraněně úplně dodrbali. Jo, jo, ale s tímhle souhlasím, s tím píkem určitě souhlasím, že to i když se podíváš třeba i na Fabregase, tak ten určitě neměl, jako ten, jako je pravda, že měl fantastickou kariéru, jo. A ten druhý pík ale... potom v Chelsea přišel trošku ještě, ne? Přišel ještě, jako Ale souhlasím, ale souhlasím. Ale, pravda, sim, no. ale, ale, souhlasím, ale, ale jako podle mě ten největší pík měl v Arsenálu tehdy, jakoby. to byl prostě Prime Fabregas. A mm -hmm. potom, on no je to diskutabilní, protože v té barce měl extrémní čísla. Měl čísla, měl čísla. Takže to je jako takový, ale za mě prostě... Mm už tam tehdy jako nebyl, a to tím, že to byla Barcelona, která byla prostě extrémní, no, takže... Ale vyťahovali se jména, jako, ne. vyťahovali jako například Dele Alli, Wayne Rooney, uh, to mi tak napadne, potom právě tyto mladíci Barcelony, uh, a už si nepamětám všetky těch hráčů, pamětám si toho Deleho Aliho, právě s Wayne Rooney, mětám, že tam bylo velký hráč. Neymar například, výborné jméno podle mého názoru, těž Borec, který skočil do mužského fotbalu velmi skoro, a vlastně ten pík zažil skoro a potom vlastně nič. A XY ďalších hráčov tam fakt boli vypísaní. Otázka samozřejmě, či dokážeme vlastně nájsť aj nějakých iných futbalistov akože protivahy voči tým, ktorý som vymenoval. Protože možno by sme našli aj hráčov, ktorí naskočili skoro, ale mali vlastně nějaký pík neskôr. To je, to je dosť možno možné. Ale hovorí sa keď o Rashfordovi uh, a tak ďalej a tak ďalej. No. Rashford ten pík ešte vole. Ale mal v minulej sezóne už. Kámo, tak co to je za pík, že dá 17 gólů, ty vole. každý má nějaký pík, víš, někdo no, tak... větší, někdo menší. Kámož... No, no. Tak to jako no. Cením. Ale jako vrajím, že podle to stojí minimálně za zmínku na takýto pohled a jako po, fakt já ja si myslím, že ty borci, že nie všetci jsou stávaní na to, aby v 17, 16 rokoch už dostávali takéto bomby. Například Lamine Jamal. Ne jo, no, já ale s, tím, s tímhle já souhlasím, s tímhle, tímhle jako souhlasím, že, že ne každý je na to jako ready, ne každý je na to stavěný, ne každý je Bellingham prostě. No. Takže, takže, s tím samozřejmě souhlasím. Na druhou stranu se musíš i podívat vždycky, v jaký situaci jako je ten klub. No, toto je právě věc, kde jsem chtěl jakože ukončit to, že vlastně Barcelona má vůbec na výběr, když mali ty finanční problémy. Nemá, to nemá absolutně na výběr. Toto. Toto jsem přesně chtěl tímto ukončit. To je taktiž třeba povedať. Otázka, či si ale a to teda má nějaký vplyv, nějaký preukázatelný, že by to malo, tak otázka, či si vlastně tu budoucnost sami neničí. Ale tam bychom to už potrvali nějak tak potvrdené, že fakt prostě no, no, to jasně, má vplyv. No jasně. Jakože právě je to takový diskutabilní tohle hrozně. No. no. Ale asi se zhodneme, že v 17. rokoch dostat nějakých 75 či kolko zápasů ja, V jakémkoliv věku dostat takovýhle počet zápasů je nesmysl. Prostě úplně nesmysl. Totálně. Totálně out. Totálně out. Takže... Okay, prostě. Jako když si to vemeš, kámo, vem si uh, Bruna Fernádeš, jo? Mm -hmm. uh, já neříkám, že je špatný, ale kámo, vem si, jakou měl tu úvodní sezonu u nás, jo? Mm -hmm. Kámo, on byl absolutně nezničitelný. Od té doby, doby, za ty tři roky, vynechal třeba dvě minuty. <laughs> A za mě jako, to prostě není ten Bruno, který tady byl první rok, a to se nebavíme o hráčovi, který. který Luky, já podle mě mám na to argument. No. Já si myslím popravdě, že to i tak s tím flowem toho mužstva. Že jako náhle by okolo Bruna hráli ty hráči okolo něho, že Bruno by ty góly prostě mal. Ale tím, že vlastně ta první sezona byla spojena tam... A kdo ne... tam tehdy jako by hrál? No, Luky, on přišel vlastně v januári. No. A on přesně naskočil do toho, do toho soul efektu. Mm -hmm. on tam přesně naskočil, keď tam Marcial trhal bomby Pogba trhal bomby, Rashford trhal bomby, on přesně tam naskočil čiže toto ho nějako dost Respektive on to poťahal, to musíme povedať, mm -hmm. plus tam ještě vlastně bylo to, že kopal ty penalty. a vlastně, mm -hmm. keď ta sezóna skončila tak vlastně potom ta další sezóna Solšera už byla ničím nezaujímavá a už se to vlastně mm -hmm. ťaha až k tomu, k tomu súčasnému dňu Lebo když se pozrieme na statistiky Bruna, tak já jsem si před že týdny pozeral ty pokročilé a například Bruno má nejvíc vytvorených šancí v Premier League. Mm -hmm. Čo má většinou urobiť? Ne, no, jako to, to to souhlasím, no ale ale jako minimálně do těch gólů se prostě nedostává, nebo nepřijde mi já nevím, já, jako on je stejně jeden z našich nejlepších hráčů, takže to nejsem no to to chytil kritizovat. Ale jenom jsem chtěl říct, že myslím si, že by mohl být vodost lepší, kdyby občas odpočíval. Kdyby to nebylo, že hraje úplně bezvýznamný zápas, kde o nic nejde a po každý hře do poslední sekundy. Ale za to si může vlastně šťastně on sám, co jsem čítal nějaké rozhovory, tak vlastně rozprávali, že on chce hrát prostě. Chce hrát, ale nikoho nezajímá, jestli chce hrát. Nemáme. No jasné, to je druhá Tren, věc. trenér rozhoduje o tom, mm, kdo hraje. A kdo. No jasné, každý to je... hráč chce hrát furt, každý hráč. Mm, to je druhá věc, jo. Trenér je tam o toho, aby rozhodoval, že mu hráč řekne, že chce hrát, no a co? A určitě to stojí minimálně za zmínku, s tím souhlasím, ale já si popravdě myslím, že u Bruna, ak by kolem něho běhali hráči v lepší forme, možná jako v portugalské repre, a keď OK, vím, že posledný šampionát možno Brunovi až tak nevyšel, ale myslím si, že jak by okolo Bruna behali ty lepší hráči nebo hráči v lepší formě, tak jeho čísla by šly brutálně nahor. Jako nejsem si tím jistý, protože jako podle mě třeba v té portugalské repre nevyniká nějak extra. Ne, podle dobré čísla. Ne, jakože je, je dobrý, stejně jako v United je dobrý, ale není to tak, že by přišel a v portugalský repre to totálně ničil, protože tam jsou lepší, o, o dost lepší hráči než v United, jo. Víš, jak to myslím, jakože... Vážně? Jako, já mám Bruna zafixovaného iba z uh, tej té lebo tam byli aj Slováci, a mi mm. tam přišlo, že čo zápas to gól. já jako, ja si to už idem otvoriť. Mrkne, mrkne, ale poslední kvalifikaci, tam fakt Bruna, prostě že vždycky tam mi tam vyskakovalo, že gól Ačka. A jsem tak blížně mm. sledoval. A pozrieme se, či mám pravdu. No, tak to mám pravdu. Mhm. On dal vlastně v poslední kvalifikácii sedm mm. asistencí a šest gólov. Což je super. No. A na tom šampionátu? Uh, šampionát předtím na majstrela světa má 2 plus 3. Tam se vlastně vypadlo s tým Marokom vtedy. Jo, jo, jo. Ale 2 plus 3 jako není žádný jako extrém, no. Ako to nie so, je, a předtím ještě bylo to euro. Tam víme, že tam se dozaj Bruno kritizoval na tom eure 21, Aha. že už je vyčerpaný, že veľa zápasů. To už je trochu dávnejšie, to je to 21 euro. Uh -huh, tak uh -huh. tam dosť Bruno schytával tu kritiku, On potom myslím, že bol aj posadený, jak se nemýlím, na tom eure. Jo, mm -hmm. a mám potom aj Segel na tom už to mám tu. 18 minut proti Francouzům a 34 minut proti Belgicku, s kterým Portugalsko vypadlo, to je euro. A ty majstrovce ta byly také všelijaké, dajme tomu, že může být, ale ta kvalifikácia v této sezóně to prostě... Je, kvali kvalifi kvalifikace, kvalifikace jo, to je jakoby OK, ale, ale jako OK, kvalifikace, kvalifikace je dobrý. No. Mm -hmm. Ale jakože stej stejně si myslím, že by mohl být vodost lepší, kdyby někdy odpočíval. Že nemusí tam být do poslední sekundy. Nemusí jako, že když, když ho nechcem uprostřed a dá vás tam třeba miné na desítku, uh, tak nemusí nutně chodit na křídlo, aby prostě zůstal na hřišti. Neříkám, že ho nechci vidět na křídle nikdy, jako klidně jo, ale primárně v zápasech, kdy vyhráváme a snažíme se ten výsledek udržet. Souhlasím, souhlasím. Když ho dotahujeme, tak bruna nemůžeš stáhnout, to je jako souhlasím. Mm -hmm. Ale za mě v momentě, kdy jako držíš, není, není, potřeba, aby hrál každou minutu. Není to prostě potřeba. Ne, to je pravda, to je pravda. A právě o tom, že nestáhneš nejlepšího hráče mužstva, a nevyhráváš, se budeme bavit je v, naši, v naší hero časti, kde jsme byli opět svědkami teda stáhnutí a Bapeho, tentokrát už na polčas, v zápase proti třetímu mužstvu League 1, konkrétně teda AS Monaco. Okrem toho teda navěžeme ještě na Uh, tu ligu majstrov, navěřujeme na to, co se aktuálně děje, alebo neděje, dá se projít v Bayern Němníchov, v Bayer Leverkusen a máme tam potom také ještě menší témy, také kratšie, ale nějak na nich zareagujeme, když se stali behom posledného týždňa takže toto všetko máme na hýrou yes, yes budeme rádi, když tam dorazíte uh, hrajeme tam klasicky manažera nová sezona za kariéra. Za, přesně je tam kariéra za Crystal Palace, teď tam začala nová sezona až za Šalke, takže do který se prostě může zapojit vlastně všichni, všichni, kdo chcete na Discordu a můžete si tam, je to offline kariéra, kde každý si hraje sám za to šalky a jenom se vlastně sdílí výsledky potom do skupiny, kde můžeme porovnávat, kdo je lepší a tak dále. Plus my tam hrajeme i nějaký online, online kariéry, kluci tam hrajou CS, streamou se tam zápasy. Liga majestrů, tam vlastně zajtra po zajtra se bude streamovat tak, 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 jsou tam potom... Uh, fi, um, co to Chtěl říct. Jo, diskuze fotbalový, takže máte tam prostě různý vlákna, jak celkový fotbal, tak i, i, nějaký týmový jsou tam. Takže, takže se tam prakticky můžete pokecat o čemkoliv a je to prostě takovej, taková fotbalová meka. Po, po mě že formula se tu streamuje a pozerá společně. No, no, no. Takže, takže tak, no. A Jdeme na hero. A to je všechno. Takže budeme rádi, když dorazíte. My jdeme na hero. Mějte se hezky. Zatím ahoj. Čau tě. Jo, a sorry, ještě tam jde Tinder tradičně. <laughs>